Připravte se, je zde Gamescom 2012, největší evropský veletrh počítačových her hned po E3. Do německého Kolína nad Rýnem jsme se vypravili a přinášíme exkluzivní pohledy na nejočekávanější hry. Uvidíte nejžhavější novinky přímo od vývojářů, protkaný zajímavými rozhovory a na nic nebudete muset dlouho čekat. Dva díly Indiana, které svrnou kompletně celý Gamescom obrazem i zvukem, to vše s humorem, odlehčenou myslí a hlavně od hráčů pro hráče. Buďte s námi u toho. První díl sledujte 22. srpna a druhý díl hned za týden. Ve středu v 15:30 pouze na televizi Metropol.